večer, my jsme patrovat, tak jdeme. Je například Dana Drábová, vedoucí státního úřadu pro jadernou bezpečnost a také expertka na jadernou fyziku. Jak jsem se zmiňovala, tak lidským právům se věnuje Lucie Hrdá, advokátka, která často zastupuje oběti domácího násilí. A v neposlední řadě je mezi navrženými jmény profesorka Eva Kupala-Havrdová. Je to neuroložka, která se ve svém výzkumu specializuje na roztroušenou sklerózu a na hasiči. Kdo z nich se stane ženou Česka, tak to budeme vědět zhruba za 20 minut. A diváci televize Prima si mohou zítra pustit reportáž z toho dnešního dne. Utíkej. No ale my už jednou vítězku známe, vyhrála titul Vesnice roku, porazila 174 konkurentů z celé země. Ale přesto to reportéru Robertu Hiršovi nedalo, aby se tam nezajel podívat, jak se tam... Jdu pryč hned, až mě nezabijou. Zabili mě furt, ježiš. Zase mě zabili. Já nevím, kde jsme. Počkejte. Máš se dobře, dobře mě tak. Leda. Nehně. Obecní cukrárna. Majitelka mi řekla, že rozhodně musím ochutnat. Zase mě zabili. Jdu pryč. Hned. Zemřu už furt, musím to čežit. Co se... Vrátím se. Běž. Na policejní stanici. Policie. Jdeme. Hned nad vesnicí Jdeme pryč. Počkej, kdo to je? No řekněte sami. To je on, jak to byl mít kočky. Měl ty kočky. Počkej, co tam bylo? Tady musíme něco otevřít, počkej. Já to nevím. Kdo je miliardář, kdo měl těžký život, zabil a jaké mě. je to mít doma ošoupané plišáky. Proč jsem měl psa? Konec.